No, tenhle už to má asi za sebou. Tak co se stalo tady tomu neboštíkovi? Ráno si stěžoval, že ho bolí hlava. Dřív ve středověku nebyly žádné, že panadol extra nic, takže jsme to vyřešili takhle a myslím, že v pohodě. Jo, dobrý. No, akorát, že už ho neuvidíme nikdy, nikde, no. I takhle vypadal fašank v hlavním městě Vína. Valtice se již několik let snaží udržet tuto tradici živou. Místní chasa si každý rok nacvičí vystoupení, každý, kdo chce, obleče nějakou masku a vyrazí se putovat po městě s několika zastávkami jak na náměstí, tak v místních restauracích, které účastníky pohostí. Valtický fašank má ve Valticích tradici už bezmála 10 let. Začíná vždycky tradičně na domově pro seniory, tam je zahájení, pak se jde k radnici, tady uděluje starosta fašankové právo a pak je obchůzka městem, kdy se navštěvují jednotlivé restaurace, zpravidla tak 2 až 3, no a odpoledne a na večer probíhá fašanková zábava. No a kdo celou tuhle akci organizuje? Celou tuto akci organizuje Valtická krojovaná chasa, která si myslím, že se tady tohoto úkolu zhostí vždycky velice, velice pěkně a já jí za to tímto děkuji. Chasa se rok co rok snaží udělat fašankový průvod zábavný. Musí toho ale hodně nacvičit. A to nejen na tuto konkrétní akci. Chasa letos měla docela málo času se připravovat na fašank, protože jsme letos měli ples týden před fašankem. Takže jsme tak nějak jakože kloubili zkoušky s tancem na Podšable se zkouškama na Moravskou besedu na ples. A bylo to vlastně intenzivně už někdy od začátku ledna. Co jsme se připravovali na ten fašank, na ten ples jsme se pak připravovali už někdy od prosince. A kdybyste porovnal minulý fašank s tímto letošním, je tento v něčem jiný? Určitě jiný v teplotě, v počasí, protože je větší zima, ale jinak v podstatě každý rok je ten fašank stejný, schází se lidi z Valtic, občas i někteří přespolní, turisti, co tady jsou, dojdou se podívat, ale v podstatě je to taková naše slavnost, jdeme si odpočinout po tom plese tak trošku tím fašangem a pobavíme se. A je to taková akce, taková pijánko nevyhrocená, že si to prostě všichni jdeme užít, není to svázané takovou nějakou tou etikou, jako je ten ples třeba například. To, že si jdou fašank všichni užít a že na nějakou etiku na chvilku prostě zapomenou, jde vidět hlavně na jejich kostýmech. Proč máte na sobě zrovna dámy? Protože jsme loni byli v sudech a měli jsme naražené na hlavě, neměli jsme volné ruce ani pusu, takže jsme nemohli ani jíst, ani pít, tak jsme chtěli něco praktičtějšího, kde budeme mít přístup k puse. Ano, a chtěli jsme být za dámy, tak jsme se za ně oblékli. Tak jak jste přišli na tyhle speciální masky, že oba jste takový jako unikátní, tak... Já už jsem na fašanku asi 7. nebo 8. rok a už jsem vystřídal hodně těch řemesel a tady to ještě nebylo nikdy, tak jsem zkusil, jasný. No u mě je to jednoduché, já tak žiju. Já jsem taková, že jo. Končí ta vůr. Jako hrajete to dobře, takže... Já to hraju? To se asi... To nemyslel vážně ten chlapec. Tak co máš na sobě za masku? Upírku. A proč zrovna upírku? Protože to je můj nejoblíbenější oblek. A co máš na sobě ty? Čarodějnici. A ty máš taky ráda čarodějnici, proto ji máš na sobě? Jo.
Dobře. No a jak se vám líbí tady na Fašanku? Co je tak jako nejlepší? Nejlepší je, že furt oni tancujou a prostě všechno. A co se nejvíc líbí tobě? Taneček a muzika. Děti taneček a muziku, dospělí zase třeba víno. Každý si na Fašanku najde své a každý ví, proč se každý rok přijít podívat nebo dokonce zapojit.